Projekt Energetická gramotnost vznikl jako studentský projekt na Fakultě elektrotechnické ČVUT v Praze, kdy jsme si uvědomovali, že je velký rozdíl mezi znalostmi odborné veřejnosti a tím, co zná široká veřejnost. Energie se bere v elektrárně. Větrný, jaderný. To jsou takový ty dráty, ne? Ty dráty jsou na nějakou vysokou elektřinu nemůžu. Tenhle ten projekt běží od roku 2013. Proškolíme ročně asi 100 škol, jsou to tisíce žáků a studentů a přednášíme jak na základních, tak na středních školách. No, mě zaujalo, že celkem ve všech domácnostích se ročně spotřebuje přibližně 6 milionů tun uhlí. Mě zaujalo asi tak nějak nejvíc to, že v Německu šetří prostředí a využívají nejvíc sluneční a větrné elektrárny. Mě zaujala ta energie, jak se přidává v té soustavě. Jakoby. Mně přijde zajímavý, že jedna koupel ve vaně stojí přibližně 11 korun, to přijde jakože celkem hodně. Mě nejvíc zaujala ta přenosová soustava, protože jsem neviděl, že je to až takhle složitý. Vnímáme odklon studentů od technicky zaměřených oborů. Jsme proto rádi, že projekt energetické gramotnosti mohl vzniknout i díky podpoře společnosti ČEPS, kde se snažíme studentům a žákům základních škol ukázat a přiblížit energetiku hravou a zábavnou formou. Já bych chtěl poděkovat za tento projekt, který tady probíhá. Energetika jako taková se dopodrobna neprobírá, není v rámci vzdělávacích programech a tenhle projekt opravdu doplňuje vše důležité, co by žáci měli vědět.